Krásný den. Je tu další díl Expressu Hradce Králové. Dnes se zaměříme na bezpečnost i sport. Jdeme na to. Nábřeží v Hradci Králové obklopily bezpečnostní složky. Návštěvníci tak na vlastní oči mohli vidět práci v terénu profesionálních policistů, hasičů, vojáků nebo třeba záchranářů. Na Eliščině a Smetanově nábřeží to ve čtvrtek opravdu žilo. Smyslem celé události bylo hlavně představit unikátní techniku, ale také dynamické ukázky složek integrovaného záchranného systému a dalších partnerů. Akce trvala až do pozdních odpoledních hodin, takže program byl opravdu velice pestrý a každý z účastníků si mohl vybrat to, co ho zajímalo. Tak zajímá mě všechny ty složky záchranného integrovaného systému. Byl jsem tady loni, nevím, jestli to bylo loni poprvé nebo už po několikáté, ale zaujalo mě to a myslím, že tady člověk se dozví i nové informace. My jsme tady ještě nikdy nebyli, takže uvidíme prvně, co nabízí policie, záchranáři, integrovaný záchranný systém. My jsme sem přišli s celou třídou se podívat a přišli jsme vlastně úplně na všechno a nejvíc nás tady zajímá psovodi. Lidé měli opravdu možnost dozvědět se plno informací, a to přímo u stánků, které se rozléhaly po obou březích řeky Labe. Pro návštěvníky jsme připravili spoustu dynamických i statických ukázek, kromě toho, že jsme jim ukazovali naší techniku, automobily, čtyřkolky, služební kinologii. Pro návštěvníky bezpečného nábřeží připravila zdravotnická záchranná služba celou řadu ukázek. Počínaje statickou ukázkou techniky, kde si návštěvníci mohli prohlédnout to, s čím jezdíme, jak máme ty naše sanitky vybaveny. Mohli si na vlastní kůži vyzkoušet, jak se provádí první pomoc, včetně neodkladné resuscitace a další život zachraňujících úkonů. Myslíme, že tyto akce mají velký přínos, protože lidé tady můžou vidět práci těch záchranářů zblízka, dovedou si lépe představit, co ta práce pro nás obnáší, že to není vůbec jednoduchá záležitost, ale můžou tady získat i nějaké tipy, jak se chovat bezpečněji. Je to taková, a to takový preventivní charakter, a proto to děláme. Pokud někdo z návštěvníků dorazil později a už nenašel místo, odkud by na nějakou akci viděl, vše mohl sledovat z velkoplošné obrazovky. Ke spatření byl například i závod dračích lodí, který stejně jako minulý rok vyhrál tým zásahové jednotky. Od 16. do 22. září se Hradec Králové zapojí do Evropského týdne mobility. Zájemci si budou moct zdarma zapůjčit koloběžky nebo kola. Připravené jsou také přednášky a exhibice. Pro držitele řidičských průkazů bude navíc jízdné MHD zdarma. Cílem kampaně je upozornit na neudržitelný nárůst individuální motorové dopravy ve městech a přiblížit možné způsoby řešení. Hradečtí hokejisté se připravují na extraligu. Ta pro Východočechy odstartuje v sobotu 14. září. Lvi budou chtít v nové sezóně navázat na předchozí roky a také na sedmý pokus se probojovat přímo do vyřazovacích bojů. Pomoci mají zkušenosti z předchozích let a také posílený kádr. Hradecký dres bude oblékat osmička nově příchozích. Mezi nimi je i brankář Marek Mazanec, který vybojoval extraligový titul v Plzni a zachytal si i NHL. Moje osobní ambice jsou pomoct týmu samozřejmě, abych tady pro ně byl, když mě budou nejvíc potřebovat, a co se týče týmových ambic, tak v základní části samozřejmě co nejvíc se umístit a potom v play-off dostat se co nejdál. Kapitánem A týmu je Radek Smolaňák, který jde do nové sezóny s jasnými ambicemi. Náš cíl je dál se zlepšovat, ten loňský rok byl od nás dobrý až na to play-off, kde bohužel jsme nezužitkovali to, co jsme budovali celý rok, a letos jsme ještě o to víc posilnili, takže ten cíl je jednoznačně dostat se dál než loni a jít nějakou tou cestou, kterou jsme si určili před loňskou sezonou, a to je dokráčet jednou k titulu. Jestli to bude letos, příští rok, byl bych rád, by to bylo letos, ale uvidíme, všechno záleží na nás. Důležitým článkem východočeského klubu je podle vedení také mládež. Proto během slavnostního zahajovacího večera ocenil klub mladé hráče, kteří reprezentovali Česko na neoficiálním mistrovství světa ve Slovensku. Chceme dál do týmu zabudovávat mladé hráče, odchovance hradecké. Chceme hrát hokej, který bude bavit fanoušky. Chceme hrát takový hokej, který naplní náš zimní stadion. A chceme se pohybovat v těch vrchních patrech extraligové tabulky. První extraligový zápas čeká hradecké hokejisty v sobotu 14. září. Od 15 hodin se utkají s týmem z Liberce. Helena Pondělíčková, televize V1. A více toho do dnešního dílu nevešlo. Já se na vás budu těšit zase za týden. Mějte se krásně a na viděnou.